Krásné dobré ráno. Já jsem právě vstala, ale už jsem si udělala snídani. Já dneska beru malou do dinoparku. Máme spolu dneska takovej den, tak vám třeba ukážu pár střípků. Snídani jsem si udělala dva opečený toastový chleby, na to arašidový máslo, banán a skořice. Je to moje úplně jako nejoblíbenější. Je to fakt strašně moc dobrý. A zjistila jsem, že máme doma toast, tak jsem ho hned brala. A ještě jsem si k tomu udělala samozřejmě velký hrnek instantního kafe. Takže já se jdu teď připravit, jdu si udělat vlasy, vyžehlit. Prostě teď vypadám takhle. Potřebujeme vyžehlit vlasy. Outfit už asi vím. A ještě se musím namalovat a pak jedeme. Já si hlavu vždycky žehlím na dvě etapy. Tohle už mám vyžehlený a pak si žehlím ještě ten vršek, protože jinak mi všechno vždycky takový divný. Já používám jako tepelnou ochranu tohleto od Matrixu a řekla bych, že je to jako super. Potom, co jsem viděla jedno TikTok video, co dělá to teplo s vlasama, tak fakt nevynechávám, jakože vůbec. Protože to opravdu jako pálí vlasy a takhle si tam dáte prostě takovej štít ochranej a... Já jsem na to dlouho jako prděla, ale už bych to jako neudělala, no. Teď si rozpustím i ten zbytek. A vidíte, že už tu mám rovný jako všechno. To prostě dělám na etapy, pak si to rozpustím a mám to rovný. Takže ještě si udělat make-up, dopít si tady kafe. A chtěla jsem se vás zeptat, jestli už máte nějaký jako podzemní mood, jo? Protože já už jsem si nakoupila dýně, nakoupila jsem si i pumpkin spice svíčky a už jsem jakoby docela, jakože chtěla bych ještě léto, chtěla bych ještě, aby bylo hezky, ale nechci s tím tenhle rok tak bojovat, protože pro mě změna počasí je jako na psychiku a celkově jakože docela dost náročná. Nemám ráda podzim a... Vždycky s tím jako každý rok s tím bojuju, tak jsem si řekla, že tenhle rok s tím prostě bojovat nebudu. Přijmu to, nechci furt říkat, ono to je hrozný počasí a dneska je fakt hrozný počasí, prostě to chci fakt jako hrozně jako přijmout a prostě žít v tom, že ano, je podzim, takovýhle počasí u nás bývá. A tak mi jde skválně vidět vy, jestli se jako na podzim těšíte, jako takhle, já se na ně těším v tom, že vidím třeba na TikToku takový ty podzimní outfity, že budeme nosit zase ty UGGčka, jo, a takovýhle prostě svetříky a tohle, což já mám ráda, ale vím, že pak takhle růžový to jako není, takže mi skválně dejte vědět do komentářů, jestli se na podzim těšíte, anebo ještě vůbec ne. A zakončili jsme to u nějaký tady magnetický hry. Jinak tady už je to kafečko, děti se tady můžou hrát. Tady už se i dokonce hýbou, tak je to dobrý. Ale už jsme na konci, už půjdeme. Přesně pro ty malé děti to úplně ještě jako, ani ty atrakce moc nejsou. I takhle vypadá realita oběda, kdy doma moc nic jako nemáme a ani nám nějaké jako... mega hlad. Tak jsem si dala jenom kousek toastového chleba a tady hermelín figura. Tak si to jdu sníst. Mně přišel balíček z H&M, já jsem si objednávala tři věci. A to konkrétně jedné džíny, černý basic rola a chtěla jsem jenom šedou taky basic mikinu na zip. Myslím si, že ta mikina bude v pohodě, takže jdem nejdřív na ní. To bude dobrý určitě. Já jsem teď viděla na jedného co na TikToku nebo takhle a hrozně se mi vlastně líbilo, jak to bylo basic. Přesně takhle obyčejně jsem tu mikču chtěla, prostě jenom mikču šedivou na zip. Jelikož jako podzim a podzimní oblečení je hodně ovrstvení, tak ona ta šedivá mikina se dá dost dobře jako vrstvit. Já jednu mám, ale nemám žádnou na zip, jenom tak jakože obyč, tak jsem chtěla, takže ta je super. Stála asi 550 korun. Takže pojďme si říct, že tady to je v pohodě. Já jsem teda doufala, že i bude jako... trošku větší, což jako je, jo, dá se hezky vytáhnout. Teď si jdeme vyzkoušet ty džíny. Já si v H&M snad džíny nikdy nekoupila. Džíny vypadají takto, mají být dole trošku do zvonu, jsem na ně
velmi zvědavá. I co se týká jako velikosti, protože H&M-ko má prostě ty kalhoty, protože já jako svůj normální velikost, kterou mám na kalhoty, tak když jdu v H&M-ku, tak mi to jako totálně není, jakože vůbec prostě, jakože kdybych měla, já nevím, 46, 44, tak prostě jdu do H&M-ka a to číslo mi tam prostě není, jo, že to má úplně nějak jako jinak číslovaný, protože všude jinde jako mi to je, ale tam prostě ne, takže jsem si vzala větší a uvidíme. Jakoby jsou mi, a teď se ještě vůbec nevidím, takže nevím, jak vypadají. Vzadu mi se teda jakože to trošku odstává, ale upřímně, já mám asi velký zadek prostě a mě to tam odstává. Jdu se podívat do zrcadla. First look. Ještě jsem se neviděla, jo, jdu tam fakt jako s váma. Dobrý den. Jakoby nevypadá to špatně. Líbí se mi i ten úplně jako jemný zvon dole. Pojďme si ukázat zadek. Jakoby asi to není špatné. A takhle jako zepředu si myslím, že to vypadá jako docela jakože dost hezky. A mi na Instagramu pořád jako přichází zprávy, že mám prostě větší džíny a že mi to nelichotí a takhle. Tak jsem si říkala, OK, já vás poslechnu. Povím si něco, co mě obepíná, ale jako skinny jeans teď úplně tak jako nenosím a přijde mi, že to ani není třeba tak trendy. Tak tady jedna z toho, jak to má jemný zvon, to vypadá moc hezky. A jdeme na tu poslední položku a to je rolák. Tak se zdá, že to bude snad po dlouhý době, co nevrátím nic z té objednávky. I když ten rolák, to je zrovna jako ten materiál, který jako nemám ráda. Tak jediná věc, kterou asi teda vrátím, tak je rolák, protože já tady ten materiál úplně nesnáším. Nemůžu dát ani ruku pryč, protože to je prostě průsvitný, všechno to jako tak vylejzá. Rolák vrátíme, ale džíny necháme, pecka! Krásné dobré ráno, máme tu další den, já si jdu udělat snídaní. Myslím si, že to bude úplně na stejno jako včera, protože na to mám docela dost velkou chuť, jdu si dát kafe. A dneska mě čeká práce, musím točit nějaké spolupráce, potřebuji do toho točit ještě jako jiné video a ještě jdu dneska za Aničkou a podívat se na malýho. Opět tu mám Vinted balíček, takže to pak pošleme. Nakonec jsem snídaní vyřešila, takže jsem si dala jenom jeden takhle na sladko chleba a na druhé jsem si dala šunku a sýr, samozřejmě zase tady instantní kafe, no ale mám docela chuť na sladko slanou, takže jsem to vyřešila takhle, takže dobrou chuť a já se jdu nasnídat. Tak když jsem byla na snídaní, tak jsem mi prodala ještě jedna věc. Prodaly se tyto krásné růžové, nebo takové fialkové šatičky. Jdeme spolu zabalit. Vezmeme tento krásný růžový pytlík, to se úplně k tomu hodí. Odlepíme. Zalepíme. A teď si vezmu tady tu samolepku. You've got great taste. Nalepíme. Tam ještě napíšu kód na to, je to B, vždycky to začíná Bčkem. Hotov jsem! Já se teď jdu rychle namalovat, protože potřebuji točit nějaké ty reels videa, takže jdu udělat jenom rychlý make-up, který ode mě už znáte. Já jsem si vás teď takhle naštelovala. Make-up už mám hotovej, sem ukážu. Tadyhle jako takový stín jsem si dala rozjasňovat od Fenty Beauty a je to jako Diamond Bomb. A já jsem teď viděla na TikToku, že si to právě holčina dávala jako stíny a oni to jsou jenom takový jako jemný třpitečky, vypadá to moc hezky. Ale proč jsem si vás takhle nastavila? Protože bych k vám chtěla chviličku mluvit. A bude to teda holčičí téma, ale to téma bude teda menstruace. Takže pokud na to kouká nějaký kluk, což si myslím, že na moje vlogy snad ani moc kluku jako nekouká. Jo, si myslím. Já jsem zrovna minulý týden měla svoje dny a vím, že jsem to říkala i v tom vlogu. Já jsem většinou taková jako bolavá. Já třeba hodně trpím i jako na bolest v podbříšku. A podle mě určitě znáte snacks, menstruační kalhotky. Pokud tě někdo neznáte, tak mě poslouchejte asi tak jako 4x víc. A kdo je znáte, tak mě furt jako poslouchejte, protože pro mě je to prostě takové jako lifehack a takovej jako usnadňovač takových jako nepříjemných dní, že prostě já ještě nechápu, kdo to nepoužívá.
A i když jsem své první snacks jako dostala v rámci spolupráce, abych je vyzkoušela, a sama jsem si řekla, že prostě to chci vyzkoušet a když mi to prostě bude vyhovovat, tak to ráda řeknu vám. Když mi to vyhovovat nebude, tak bych prostě do té spolupráce jako vůbec nešla, protože já jsem upřímně byla skeptická, celý život jsem byla zvyklá prostě na nějaký vložky a takhle a nevěděla jsem, jestli to bude prostě fungovat. Takže jsem nechtěla když tak jako podporovat něco, co by mi třeba nebylo příjemný, nebo bych si řekla, tyjo, ono to nefunguje, nebo takhle. Ale prostě je to nejlepší věc. Já nevím, jak vy spíte, když máte své dny, ale já spím jako takhle v klubíčku. Jo, protože prostě kdykoliv já se jako nějak pohnu, tak prostě už to cítíte a takhle, když máte to strašně jako too much information, jo, ale prostě jsme tady holky, takže si myslím, že je to v pohodě. A prostě už to cítíte a už třeba musíte jít na záchod, protože se bojíte, jestli někde něco. Já prostě miluju ten noční model. To máte, počkejte, já ho tady mám. To vypadá jako takový bombardiáčky. Jsou to skvělý bombardiáčky. Jsou nejvíc pohodlný, klidně bych je nosila i jako normálně, protože jsou strašně pohodlný. Ale hlavně ta absorpční jako vložka je úplně po celém obvodu těch kalhotech. Takže tady začínají kalhotky a tady už je ta absorpční vložka a je až takhle, takhle, takhle a až úplně, vidíte, až úplně dozadu prostě. Takže to prostě nemá kudy někde jako vylíst, nemůžete protýct, jakože za tohle já se podepisuju, jo, jsem tam podepsaná, protože fakt nemůžete. Ta vložka je úplně až odsaď. Až prostě posaď. Takže je to nejlepší věc. Já prostě teď spím i svůj první den, když to mám. Tak prostě spím takhle. Jakože takhle, jako k hlavou k zdi. A to jsem v životě nemohla. Jakože to jsem vždycky fakt musela takhle jako na boku být schoulená jako do klubíčka. A nešlo vůbec, abych prostě jako ležela na zádech. Vůbec. S těma kalhotkama můžu. Já je používám na takový ty svoje jako úplně nejsilnější dny, kdy taky potřebuju prostě jako fungovat. Kdybyste se báli, já nevím, že to jako zapáchá, nebo že vám v tom jako máte pocit mokra, nebo vůbec, ono opravdu se to tak jako vsaje. A když jako třeba vezmete toaletní papír a takhle jako přejedete, tak prostě žádný jako mokro tam není, jakože fakt nic. Vůbec se toho nemusíte bát, to byly úplně moje největší, jakoby jsem si říkala, to je divný, ne, jakože to může mít celý den, jakože to bude nepříjemný, ne, jakože budu úplně v mokru. Vůbec to tak není, jakože fakt vůbec. Tadyhle ten noční model je úplně nejlepší. Já se ho beru právě, jakože ho nosím celý den a ještě ho mám jako večer. Vydrží to úplně všechno a řekla bych, že mám fakt silnou menstruaci. No a jak jsem už říkala, tak na snacks jsem přišla vlastně díky spolupráci. Tak samozřejmě potom, co vám to tady takhle jako vychválím, tak vám potřebuji dát i slevový kód. Abyste mohli při nákupu těch kalhotek nějakou kačku ušetřit. A já mám pro vás 15% slevový kód, který se jmenuje HELLLUNA15. A platí ode dneška až do 18. září. A pokud vás opravdu doteď nikdo nepřesvědčil, tak velmi doufám, že jsem vás přesvědčila teď já. A že do těch kalhotek půjdete, protože je to fakt skvělost. No a už je docela hodně hodin, takže já jdu dělat oběd. Oběd máme na stole, jsou to ty batátové hranolky a udělala jsem k tomu jenom lososa. Takže dobrou chuť. Takže mám dobrý. Jak můžete vidět, tak už jsem v autě, já už jsem teda v Liberci. Jedu za Aničkou a musela jsem se samozřejmě stavit pro další pumpkin spice ledový latte, protože je to strašně dobrý. A slečna mi tam dneska napsala, krásný den, sluší vám to. To je hrozně roztomilý, protože já jsem jako jenom v teplákovce. Já jsem si vás tady takhle dala, tak super. Já jsem se vrátila od Aničky a Anička pro mě měla, protože jsem měla svátek, tak pro mě měla takhle dárečky. První, co tam bylo, tak byla takováhle krásná kytička. To si dám hnedka do vázečky. Takže potom tady mám takovýhle quinoa a chia chipsy. Takový jako zdravější. Potom tady mám ty rýžový chlebíčky s mléčnou čokoládou. To já třeba naprosto miluju. Potom něco, co jsem ještě jako neviděla, nebo nekoupila jsem si to. Možná jsem to někde viděla, nekoupila jsem si to. Tak je takovýhle korny a smoothie, to jsem fakt ještě neměla, takže jsem na to velmi zvědavá. Je tady Vesterou Prej, ona má hrozně ráda a dělá si to doma a je to tady ten falafel z DMK.
Já to vůbec jako neznám. Musím říct, že jsem to ještě jako falafel znám, jako vím, že jsou takovýhle směsi, ale v DMku jsem ta jedna z ten ještě jako nebrala, neskoušela. Protože je to strašně moc dobré, že se to smíchá jenom s vodou a je to hotový. Jsem na to moc zvědavá. Potom mi nechala vytisknout takovouhle naši fotku. A potom, protože ví, že mám ráda dekorace, tak mi dala takovouhle vlastně lampičku. Do toho dáte čajovku a ono to bude hezky svítit, takže s tím mi taky udělala velkou radost. Takže takovýhle dárečku jsem dostala. No ale druhá věc je takovýhle balíček a je to z Casetify. Já odtamtud hrozně ráda obaly na notebook, tam mám obal na mobil, už mám dva a to je myslím všechno, nic víc jsem si nekupovala. Ten obal sice stojí jako docela dost peněz, já vám ukážu, mám tady jeden ten na mobilu, vypadá takhle. Je hrozně hezký, ale hlavně já ho mám rok a opravdu mě ten mobil spadnul na zem xkrát prostě, ale jedno mi fakt spadnul jako z vejšky, na dlaždičky, říkala jsem si OK, tak teď je ten moment, kdy to prostě nemůže dopadnout dobře a určitě ten mobil musí být rozbitý. A nebyl prostě. Ono to má totiž tady takovýhle jako rohy, který jsou jako protinárazový. Já jsem si tady ten nechala dát k svátku od ségry a jejího manžela. O, ten je krásný. A vypadá takhle. Je růžový, i ty rohy jsou vlastně takhle růžový, jediný co černý, tak je to Casetify. Mega hezký. Ale jako já musím říct, já ten mobil mám fakt jak nový, jo. Vůbec není poškrábaný nic, ten obal je skvělý. Jdeme udělat ASMR. A takhle to vypadá. Je moc hezký. Líbí se mi, že to má i fakt ty růžový rohy, že to je prostě celý růžový. Tohle všechno teda vyhodím do papíru a my se uvidíme zase za chvíli. Já si jdu seříznout tu kytičku od Aničky. Já si teda vyndám i z toho papíru. Za prvý, mně se to v tom papíru jako líbí na předání, to jo, ta kytička je moc hezká, ale pak ona tam i zbytečně jako plesnivý. A není v tom papíru úplně dobře, tak proto ji vždycky to dávám pryč. A seříznu. Ideálka. To je krásná. Dala jsem si tady na pracovní stůl. Tady ty, které jsem tady měla, tak já si je dám na vedlejší stůl a jdu pracovat. Já už jsem se dala do stříhání tohohle videa a zjistila jsem, že už je dostatečně, opravdu už dostatečně dlouhý, tak bych ho ráda tady ukončila. Já moc doufám, že se vám video líbilo. Pokud se vám video líbilo, tak budu určitě moc ráda za like, za komentář, za jakoukoliv podporu tohohle videa. Jestli nesledujete můj YouTube kanál, tak určitě začněte. A jestli mě nesledujete na mých sociálních sítích, tak taky určitě začněte. Třeba na Instagramu, tam jsem jako HelloLuno. Na konci ještě připomínám 15% slevový kód na Snacks, který je HelloLuna15 a trvá do 18. září, tak ho určitě taky neváhejte využít. Mějte se moc krásně, budu se na vás těšit u dalšího videa a ahoj!